který se napřed stručně představil. Já se jmenuji Jiří Stodola a působím zde na Kysku jako externí učitel. Také kromě tady toho předmětu vyučuji předmět semantické aspekty katalogizace. Jinak jsem vlastně čistý knihovník, nejsem filozof, v současné době studuji postgraduálně informační vědu v Bratislavě. Ale ta problematika filozofie jako určitého nástroje, kterým se dopracováváme k nějakým poznatkům, tak ta mě velice zajímá, co to tady zajímá a baví, a vlastně moje práce se vždycky točí kolem tady této problematiky. Tak úvodem naší první přednáška má název, myslím, co je filozofie, takže já bych se pokusil představit svůj pohled na filozofii a na její vztah vlastně pro pojmu informace, informační vědě a příbuzným tématům. Tak, já bych jenom na úvod řekl, co si představuji pod názvem tady tohoto předmětu. Možná moji kolegové si budou představovat něco jiného. Má představa je taková, že filozofie informace je oblast výzkumu, která se zabývá hledáním odpovědi na to, co je to informace, na její podstatu. A je to hledání odpovědi, které jaksi překračuje všechny ty jednotlivé dílčí oblasti, ve kterých se s tímto pojmem pracuje. Jednak víme, že s pojmem informace pracuje knihovnictví, informační věda, ale i počítačová věda, další obory, některé třeba i humanitní obory mají pojem informace také zabudovaný do svého předmětu. Třeba psychologie může také to informační hledisko ozřejmovat. Ale tady ta filozofie informace by měla tedy překračovat všechny tyto obory a ptát se zcela obecně na to, co je to ta informace. Ona je nějakou jednotící teorii, která by byla přijatelná pro všechny ty dílčí oblasti, ve kterých se s tou informací pracuje. Takže hledání nejobecnější odpovědi v povaze informace. A za druhé, také se zabývá tím, co je vlastně ta informační věda, nebo co jsou informační vědy. Můžeme si někdy představovat tu informační vědu jako takový určitý trs vědních oborů, které se vzájemně ovlivňují, pak se říká, že jde o informační vědy. Takže tvoří jakousi metadisciplínu pro ty informační vědy, jo? A ona jak to budu vysvětlovat, vycházím z teze, že vlastně žádná speciální věda si nedává svůj předmět a své metody, ale vždycky je to nějaká věda, která ještě je nad ní a právě to určuje. Takže vlastně metadisciplína pro informační vědy, to je teda také tato oblast. Hledání pojmu informace, zkoumání informační věd jako takový. A za druhé je to oblast, která tedy už přináší jakousi metodologii, která je pochází od těch informačních věd přímo do filozofie. Jo? My totiž můžeme s využitím určitých postupů, které my v té informační vědě máme, známe, používáme určité metodologie, řešit filozofické problémy. Já třeba si dost dobře dovedu představit, jakým způsobem využít
entitně relační modely, které se používají modelování databází nebo budování databází, jak třeba využít v ontologii, čili obecné vědě, která se zabývá bytím jako takovým. No a my můžeme vlastně tu strukturu bytí popisovat prostřednictvím entitně relačního modelu, kde jsou nějaké entity, jakoby individua, kde jsou nějaké vztahy mezi nimi, kde ty entity mají svoje atributy. A vlastně tady ten model může být využit tedy v tom zkoumání o povaze substance, o povaze vztahu, o povaze akcidentu, čili nějaké vlastnosti, která je nesena těmi substancemi. Jo? O tom, to budeme potom zmiňovat, když se budeme zabývat ontologií. Takže tady ty dvě oblasti jsou, a já bych přešel k tomu, co vlastně to filozofie. Ještě tady uvádím, co už jsem naznačoval, že ta filozofie informace může sloužit jako ta disciplína pro tu informační vědu. Věda si nedává svůj předmět a své metody, proto je taková tradiční zásada filozofie vědy. Tady mám zmíněného Kurta Gödla, věty o neúplnosti. On vlastně říká tak laicky řečeno, že jakýkoliv systém, který nějakým způsobem popisuje svět, není schopen popisovat sám sebe. A vždycky potřebuje nějaký vyšší systém, který je semanticky bohatší, aby ho mohl popsat. Jo? Tak to platí v té vědě. Když popisuju nějakou vědu, tak potřebuji nějakou metadisciplínu. A ta filozofie informace se zde jeví jakoby nejpříznivější, protože nejobecnější, protože vlastně má nejširší záběr. Proč to tak je, k tomu se dostaneme. Tady zmiňuji ještě některé metateoretické přístupy v informační vědě, které uvádí Marcia Vincová v jedné kapitole z knihy Information Behavior. Tak vidíte tady historický konstruktivistický přístup až po evoluční, který právě zapracovává teorii evoluce do toho, to možná právě kolega Marek Tymko o tom bude hovořit, tak ta filozofie informace by nejblíže byla tomu filozoficko-analytickému přístupu. Jo? Filozofuji vlastně o informaci a informační věda. Tak to bylo ještě té filozofie informace. A teď my jsme si zvolili tedy, nebo já jsem si zvolil určitý nástroj, kterým chci teda hledat podstatu informačních věd. A tím nástrojem je filozofie. A já bych teď chtěl se stručně zastavit u toho pojmu filozofie a hledat odpověď na to, co ta filozofie vlastně je. Je to tedy věda, nebo je to spíše umění, jak někteří umělecky orientovaní filozofové v podstatě píší krásnou literaturu někteří. Jo, a ty myšlenky tam třeba nejsou tak explicitně, ale důležité je, jaký ten text sám o sobě, jakou má literární hodnotu, že plní funkci náboženství, tak pro někoho možná ano. Máme tu různá tradiční náboženství, ale takový člověk, který nechce příslušet nějakému tomu tradičnímu náboženství, tak určitý filozofický systém může v podstatě plnit funkci jeho náboženství také. A nebo je to úplně jiný svébytný útvar, který vlastně žije v té kultuře vedle tady těchto
těchto útvarů, věda, umění, náboženství a plus filozofie jako, něco svébytného. Já tady budu hájit myšlenku, že filozofie je věda, že tedy patří k tomu vědeckému útvaru kulturnímu. A pokusím se to ukázat na několika argumentech. Tak, domnívám se, jo, my tady máme vždycky, když se řekne věda, tak tu máme představu o tom, že, je to věda buď přírodní, nebo společensko-vědní, ale filozofii tam už obvykle zařazujeme. Jo, takže je to vlastně, existují takové dva vlastně kulturní přístupy. Jeden je spjatý s německou oblastí, kde teda ta filozofie je vědou. Jo? Ta Wissenschaft je věda a různé vlastně teorie filozofické jsou Wissenschaft, čili vědy. A potom máme tu angloamerickou kulturní oblast, kde je science, je myšleno pouze věda přírodní a potom ty vědy společenské jsou pod termínem art, jako umění. Art, jo. A já bych teda spíš se přikláněl k tomu německému pojetí, že tady toto věda je, ale proč? Protože my určitě můžeme ukázat mnoho příkladů toho, že se vědy a filozofie, tedy ty přírodní nebo společenské vědy a filozofie, budu mluvit o speciální vědy a filozofie, nějak vzájemně ovlivňují, podmínují se. No, ta filozofie třeba čerpá z těch přírodních věd nějaké poznatky, jak to třeba právě u evoluční ontologie, která si bere tu teorii evoluce, která původně vznikla na tedy částečně ve filozofii, částečně na půdě přírodních věd, bere ji jako za svou a potom ji dále rozvíjí filozoficky. A naopak určité podměty pro výzkum těch speciálních věd poskytuje také filozofie. No, ten vědec, který se zabývá nějakou oblastí, tak často tak činí, protože má určitou filozofii. Já uvedu třeba takový příklad z oblasti kosmologie. Tak třeba Albert Einstein, protože měl jakousi panteistickou představu o vesmíru, jakože to je jedno božstvo, je v podstatě nehybné, tak odmítal kvantovou mechaniku a snažil se učinit pracovat nějakou alternativu. Nebo naopak byla odmítána často ta teorie velkého třesku u některých fyziků, protože oni měli představu o tom vesmíru jako něčem, co stále je a co nemohlo vzniknout. Ten velký třesk vlastně říkal, že tady byl nějaký počátek vesmíru. Jim se to nelíbilo, protože to příliš připomínalo stvoření a tak dále, snažili se obejít tady tu teorii. Takže to jsou ty podměty, které ta filozofie dává té vědě. A já si myslím, že pokud to takhle je, takhle to funguje a oni se takhle prolínají ty dvě oblasti, tak to znamená, že musí být na kvalitativně stejné úrovni, jo? Protože aby to teda bylo korektní, aby to bylo korektní, protože pokud bychom měli filozofii jako náboženství, tak v podstatě náboženské představy, dalo by se říct, ve vědě nemají moc co dělat, protože jo, když máme teologii, tak to je jako věda trošku jiného charakteru, to spíš se blíží té filozofii, tak to ano. Ale to, že není možné jakoby
přijmout určitý náboženský koncept a vlastně podle něho dělat tu vědu, jak se to třeba děje v tom takzvaném kreacionismu. Oni prostě přijali náboženský koncept stvoření a teďka se ho snaží napasovat na přírodní vědu. No a je to vlastně jakási vědecký tvar. No. Tak. Aby to bylo na kvalitativně stejné úrovni, čili aby jak speciální věda, tak filozofie byly teda ty vědy. To je samozřejmě přání, které jako tady můžu vyslovit, ale já se pokusím argumentovat, proč si myslím, že to platí. Tak, my máme takové dvojí útoky. Jeden útok vede z oblasti přírodních věd nebo speciálních věd vůči filozofii, a to je pozitivismus, který vlastně říká, že vše, co je vědecké, tak má empirický podklad, je empirické, čili má empirickou metodu a pokud ji postupujeme, tak děláme vědu. No a když vlastně pouze spekulujeme, máme nějaké empirické spekulace, tak to není věda. A říká, no tak to je právě příklad té filozofie, ta vlastně nemůže být vědou, protože vlastně nepostupuje tady touhle metodou. Ono to není tak úplně pravda, já se k tomu dostanu. Ale říká, toto pozitivismus. Problém jeho je, že tady je rozpor, protože tady takovéhle učení samo o sobě také empirické není. No? Tvrzení, že pouze to, co je empirické, co postupuje empiricky, je věda, tak žádné empirie převzato nebylo. To je vysoce spekulativní tvrzení, je to prostě součást filozofického názoru na povahu vědy. No, ten pozitivismus se tímto docela diskvalifikuje, protože říká, že ano, všecko, co je empirické, je věda, ale samo toto tvrzení empirické není vědou. Jo? A v tu chvíli ono jakoby ztrácí tu závaznost, jo? Protože on zase přikládá tu závaznost pouze vědě a když tedy toto tvrzení není vědecké, tak potom ho nemusíme brát vážně. A je tam to vlastně negace toho termínu. No. To je jeden útok. Druhý útok je zase ze strany filozofie proti vědě. Jo? Postmoderní filozofie nebo existencialismus v podstatě říká, že věda to je, že tam není žádná racionalita, že v té vědě v podstatě se postupuje i racionálně, že je to velká iluze, že je to racionální. A někdy srovnávají vědu s černou magií, znáte možná Feyerabenda, filozofa vědy, který říká, že v té vědě je úplně jedno, co si kdo vymyslí, ale hlavně, že to dokáže prosadit anything goes, všechno je možné, racionalita tam není. Zase. Obrací se to proti němu samotnému, jo? Protože i ty jeho filozofické úvahy potom můžou nebo nemohou být uchráněny či tady té iracionalitě. Jo? Takže pokud je to černá magie, tak je tady to tvrzení černá magie, ale je to stejně všechno iracionální a v podstatě nevíme vůbec nic. Tak. Já si myslím, že filozofie vědou, pokud vědu definujeme nikoliv pozitivisticky, jako to, co pochází z empirie, ale jako jisté poznání z příčiny. Hledáme příčiny věcí a z nich jsme schopni usuzovat a dosáhnout jistých poznatků. No? A to je velmi široké pojetí vědy a do toho se nám ta filozofie vejde, protože ona v podstatě používá argumentů, používá důkazů a
dosahuje poznání, které je tedy určitým způsobem jisté. Ta zkušenost tam je taky v té filozofii, ale není to ta zkušenost vědecká, není to ta zkušenost třeba, která se provádí pomocí experimentů, ale je to taková běžná naše předvědecká zkušenost. My vlastně vycházíme z toho, jak je nám ten svět dán, a nějak ho pozorujeme a potom vlastně tady z té předvědecké zkušenosti můžeme provádět filozofování o té skutečnosti a dosahovat o ní nějakých poznatků. Postupuje tedy z empirického a říká se, že postupuje z empirického k neempirickému, čili k neempirickým podmínkám celku skutečnosti. Zatímco ta věda postupuje od empirického k empirickému. Jo, zase ona má nějakou, experimentuje a zase dospívá k nějakým empirickým znalostem. Vždycky z empirie k empirii. Filozofie z empirického do neempirického. Jak jste možná četli u Arna Hansenbachera, tak ten říká, oproti filozofii je speciální věda tematicky redukovaná, nemá tedy ten záběr toho celku skutečnosti jako filozofie a je metodicky abstraktní, tedy má určitou metodu, kterou aplikuje na tu skutečnost a tedy na ten výsek té skutečnosti, kterou se zabývá. Jo, ale je to třeba ta empirická metoda experimentu podobně. A když vlastně tu aplikujeme tu empirickou metodu, tak nám vlastně nutně vypadne všechno, co je neempirické. Jo? A třeba to existuje. Jo? My můžeme, to už je otázka ontologie, jo? Že řekneme, že existuje pouze to, co je smyslově vnímatelné a dostupné naší skutečnosti. Jsme v podstatě na úrovni nějakého materialismu a říkáme, a máme nějakou ontologickou tezi. A můžeme říci, existuje ano, to, co je smyslově vnímatelné, ale také to, co není smyslově vnímatelné. A máme další metafyzickou nebo ontologickou tezi. Jo? A když tady zastáváme tu druhou tezi, že existují i nějaké skutečnosti, které nejsou empiricky dokazatelné, tak vlastně ta věda nutně abstrahuje od těchto skutečností, protože ona se zabývá pouze tím empirickým. Tak. Tady je ten obrázek, který znáte možná z Hansenbachera. Otázka na podmínky celku filozofie a určitá výseč té reality speciální vědy a za pomocí určité metody a pouze té metody, kterou teda ona uznává a neakceptuje metody další. Tak. Teď se trošku vrátím k té závislosti těchto tvarů. My můžeme tedy, jak jsme asi viděli, mít určitý vztah mezi tady tou oblastí filozofickou a tou oblastí speciální vědění. A ten může tedy být dvojího druhu. Buď tedy ta filozofie závisí na té speciální vědě, čili to je v případě, kdy ona z té speciální vědy čerpá poznatky. Jo? Třeba právě ta evoluční ontologie bere za své tu teorii evoluce a snaží se zakomponovat. Na druhé straně může být představa, že filozofie, speciální věda je prostě závislá na té filozofii, protože ona tvoří nezbytný rámec vlastně a určuje její metody. Jo? Je to ta metateorie vzhledem k té speciální vědě a
proto vlastně ona je na ní závislá, protože ta filozofie té vědě určuje její metody a předmět vůbec. To pojetí samozřejmě, to druhé je tomu našemu nebo mému pohledu bližší. Domnívám se, že je to tak, že jelikož ta filozofie se zabývá celkem reality, tak do toho celku té reality patří i ta oblast, kterou se zabývá ta speciální věda. A pokud ona dosahuje nějakých jistých poznatků platných pro celek reality, tak oni nutně platí i v té části reality, kterou se zabývá speciální věda. Jelikož je tam, zase se zabývá tím celkem reality, tak může, ne vždy, ale v jistým ohledu docházet po diktickým poznatkům, tedy poznatkům, které jsou zcela jisté, no, kde je prostě naprostý stupeň jistoty. Protože my vlastně se dostáváme na kultazi, nějaké tvrzení ověřujeme proti jeho opaku a mezi těmi dvěma tvrzeními je kontradiktorní vztah. Co to je? No, že vlastně s platností jednoho můžu usuzovat na neplatnost druhého, obrácenu z neplatnosti jednoho na platnost druhého. Jo? A ještě tam zákonem vůči třetího, že nic třetího mezi tím není. No, prostě buď existuje Bůh, nebo neexistuje. A není tam nic třetího, když potvrdím, že existuje, tak vím, že není pravda, že neexistuje obráceně. Zatímco u té přírodní nebo vůbec speciální vědy, jelikož se zabývá pouze částí reality, tak tam je ten vztah těch jednotlivých tvrzení většinou neutrální. To znamená, že sice platnost jednoho poukazuje na neplatnost druhého, ale ne obráceně. Neplatnost jednoho neznamená nutně platnost druhého, protože může být třetí, čtvrté, páté. Jo? To je třeba, já nevím, když řekneme, že sluneční soustava má 9 planet. Když vyvrátíme, že má 9 planet, tak to neznamená, že jich má 10, ale může jich být 10, 11, 12 nebo naopak 8. Teďka, myslím, se říká, že má 8, protože pokud to myslím, že Venus jako není považována za planetu. Takže ta platnost nebo neplatnost jednoho neznamená automaticky platnost druhého. A tady je právě, to je typické pro vědu a proto ona rozpívá k těm poznatkům pouze, které mají pravděpodobnostní charakter. Tak, to je, myslím, všechno, co jsem chtěl říct. A docela rychle jsem to zvládnu, ale tak se můžeme zabývat nějakou diskuzí o tom. Můžu tě ještě poprosit, jestli bys mi nenajal ten obrázek z toho Zenbachera. Mně se to totiž asi bude hodit taky. Můžu jenom krátkou poznámku. Píšte si poznámky, pak víte, s čím můžete nesouhlasit v té další diskuzi. Můžeme teď diskuzi, nebo teďka Marek. Teďka Marek, pak diskuzi. Tak já děkuji Jirkovi za příspěvek. Já se taky představím, jmenuji se Marek Tymko, možná mě někteří znáte, ti, co ne, tak jsem taky externí vyučující, tedy na KISKu, učím ve čtvrtém ročníku, to znamená v prvním ročníku magisterského studia předmět příroda a kultura, což je vlastně pohled, který tady Jirka naznačoval, který vychází právě z
myšlenky evoluce a Jirka správně poznamenal, že ta teorie evoluce nebo myšlenka evoluce není jenom myšlenkou vědeckou, ale vlastně vychází z nějaké tradice filozofické, minimálně teda v tom našem západním okruhu. Takže já budu prezentovat, neříkám, že vždycky a stoprocentně, ale asi do velké míry hledisko evoluční, které skutečně se v některých věcech odlišuje od možná stanoviska nebo přístupu Jirky, případně od přístupu Michala Černého, to budete moci posoudit sami. Nemyslím si a nechci to prezentovat ve smyslu toho, že ta pozice evoluční je nějakou pozici výlučnou nebo pozici, která se snaží nějakým způsobem prezentovat objektivní pravdu, i když to bude možná znít paradoxně, protože evoluční ontologie, kterou se zabývám, se vlastně snaží popisovat realitu, tak může vás napadnout taková otázka, jak je možné, že popisuje realitu a zároveň to není pravda. No, je to v podstatě jistá interpretace skutečnosti na základě jistých předpokladů. Možná už na základě toho, co jste před chvilkou slyšeli, máte jakousi představu o filozofii a o jejím vztahu k speciální věda. U té evoluční ontologie je to specifické jednak tím, jak to tady Jirka zmiňoval, že čerpá ty poznatky z těch speciálních přírodních věd, a nejenom přírodních věd, ale například z evoluční antropologie nebo z evoluční psychologie, což jsou takové ty vědy na pomezí mezi tou speciální a možná společenskou nebo humanitní vědou. Ale na druhé straně je to koncepce, která do jisté míry i determinuje vědecké poznání, které vlastně tím, co vytváří, se snaží nějakým způsobem měnit pohled na to, co je věda a jak se ta věda formuje a jaký důsledky to vědecké poznání může pro náš život, respektive pro naše přežívání na tomhle světě, jaké důsledky může přinášet. Takže když já budu tady v průběhu těch našich setkávání mluvit o filozofii nebo o filozofii informace, tak budu mluvit právě z hlediska evoluce nebo z hledisek evoluční ontologie. Dneska jsem si to připravil trošku takový širší, možná ne úplně typicky, ale i když jsem to původně vlastně neměl vůbec v plánu, tak asi trošku zareaguju na ten příspěvek Jirky, i když to asi bude trochu nefér, že mám tu výhodu, že jsem ho slyšel a můžu reagovat, když to on zatím ještě neví, na co bude reagovat za chvilku na mě. Ale bude to, myslím si, docela vstřícné, nebude to, myslím, na pěsti nebo na facky. Takže uvidíme. Takže jak jsem říkal, když se budu vyjadřovat nebo přemýšlet nad tím, co podle mě může být filozofie informace, tak to bude ten evoluční nebo evolucionistický přístup. Možná to z toho názvu předmětu úplně není zřejmé, ale jak to vnímám já? Já ten předmět, ten název nevnímám jako filozofie informace, jako nějakou sadu poznatků nebo reflexí o tom, co je informace. Ale já to chápu v plurálu, to znamená ty filozofie informace. Není jedna filozofie, i když jako můžeme samozřejmě ten pojem nějakým způsobem zobecnit, ale jsou různé přístupy, v podstatě ono to vyplývá i z toho předchozího příspěvku, od nějaké německé tradice po anglosaskou tradici. Takže těch přístupů dneska najdeme od tradičních po postmoderní, najdeme skutečně hodně. Pokud bych chtěl nějakým způsobem definovat to, co je filozofie, tak je to úkol, na který asi nestačím a proto se do toho pouštět nebudu, protože na tenhle úkol v podstatě nestačí filozofové od té doby, co si říkají filozofové, nebo co jsou označováni za filozofy. Takže jako do nějakých definic asi pouštět nebudu, ale zkusím tu filozofii vymezit taky na základě jejich vztahů k různým jiným vlastnostem skutečnosti nebo různým způsobům poznávání skutečnosti. Takže pokud vnímám filozofii informace jako filozofie informace, tak i filozofii vnímám v plurálu. Je to prostě něco, co můžeme charakterizovat jistými vlastnostmi, ale není to něco, co by nám tu skutečnost popisovalo jenom z jednoho úhlu. Není to
něco na způsob nějaké teze nebo nějakého dogmatu, který se vyjádřuje formou definitivní. To znamená, není to nic, co by vám řeklo, je to přesně tamhle. A tohle je možná důležitý moment, protože tady se nám vlastně ta filozofie vztahuje k něčemu, co jí předcházelo, co bylo jakýmsi, teď můžu to říct, evolučním předpokladem filozofie. Ale ještě než se k tomu dostanu, tak bych se chvilku věnoval filozofii informace, nebo filozofiím informace, respektive tomu druhému pojmu, a to je informace, s kterým se setkáváte samozřejmě tady na oboru, nebo úplně běžné komunikaci, běžné řeči. To slovo se používá často a na první pohled nevypadá vůbec problematicky. To slovo běžně používáme v komunikaci a nemáme s tím nějaký problém, ale možná kdybychom se snažili nebo pokusili podívat se na ten problém tou optikou filozofie, a to je ta optika, která je do jisté míry společná s tím vědeckým tázáním, tak vlastně můžeme položit tu otázku, co je to? Co je to informace? Nebo co jsou to informace? To je jako kdyby ta snaha najít možná ani ne tak definici, ale jistou charakteristiku, která může být pro nás nějakým způsobem užitečná. I když prostě používáme pojmy, tak to neděláme jenom proto, abychom oslnili v kavárně nějakou sympatickou dívku, i když samozřejmě tohle může být taky funkce mluvení, ale když používáme pojmy v rámci nějaké komunikace, respektive v rámci poznávání, tak se snažíme ty pojmy používat tak, abychom něčemu porozuměli. Abychom porozuměli skutečnosti, kterou pojmově nějakým způsobem označujeme. Nebo do jisté míry vnímáme, interpretujeme, rozumíme. Takže i tomu pojmu informace se můžeme snažit porozumět a ptát se, co to je a hledat ty charakteristiky. Je informace pojmem nebo slovem, které nám označuje vlastnost naší skutečnosti? Je informace něčím, co vlastně vytváří, nebo co se dá najít v tom výtvoru té skutečnosti? A teď nezáleží na tom, jestli budeme vycházet z toho, že tu skutečnost vytváří nějaký jiný tvůrce nebo ne. Takže možná, kdybychom se podívali do té tradice filozofické, tak bychom tenhle pohled mohli hledat, nebo do jisté míry vnímat paralelu s tím pohledem středověké filozofie nebo středověkého realismu, který vlastně říká, že když máme nějaký pojem, tak ten pojem jsme si nevymysleli my, ale on vlastně vychází z té reality, je nějakým obrazem nebo odrazem té skutečnosti. A v tomhle případě i ten pojem informace by byl odrazem té skutečnosti. Toho, jak tu skutečnost chápeme, jak ji rozumíme. Takže mohli bychom říct, že informace není jenom nějaký subjektivní výmysl 20. století, i když to slovo se předtím možná nepoužívalo do takové míry jako dnes, ale je to něco, co nám tu skutečnost nějakým způsobem může charakterizovat. To znamená informace jako vlastnost naší skutečnosti. To je první možnost. Kdybychom zase se vrátili k tomu středověku, tak možná takový pohled toho středověkého realismu. Samozřejmě, jak tady Jirka mluvil o těch přístupech postmoderních, tak postmoderní filozofie vlastně může přijít s kritikou toho jazykového vyjádření, protože jazyk je vždycky produktem nějaké společnosti, je to výsledek nějaké sociokulturní evoluce a těch jazyků samozřejmě dneska máme hodně a skrze ty jazyky jistým způsobem vnímáme tu skutečnost, takže do jisté míry ta hypotéza jazykového relativismu, i když je do velké míry vyvrácená, tak přichází s tou myšlenkou, že naše myšlení a vnímání světa je determinováno tou jazykovou skutečností nebo jazykovou zkušeností, tou kompetencí pojmenovávat svět a do jisté míry to může hraničit až v tom extrému, že máme tolik světů, kolik máme jazyků. A to nejenom jako těch etnických jazyků, ale když se to tak jako vezmete, tak i individuálně, i když mluvíme česky tady všichni relativně obstojně, tak každý z nás tu češtinu může používat jinak. To může být projevem jeho osobnosti, jeho specifických zkušeností. Profesor Cejbek by možná řekl, že tady pracuje ten endocept jako specifická sada nějakých poznatků, zkušeností, znalostí, představ a tak dále. Takže ten extrémní pohled by mohl být až takový, že máme tolik světů, kolik je individuí, které používají nějaký jazyk.
které tím jazykem interpretují tu naši skutečnost, ten náš svět. A to je velmi pak problematické, protože můžeme dojít k tomu, že my si vlastně nerozumíme. Že těch světů je tolik, že tam nemusíme najít ty společné body. Takovým klasickým běžným příkladem, který možná znáte ze zkušenosti, je ten svět mužský a svět ženský, který vlastně vychází nejenom z té přirozenosti biologické, jiného nastavení fyziologického, hormonálního, ale vlastně vychází i s jinou komunikační situací a je prokázané zase teda speciálními vědami, sociální psychologií, že muži mluví jinak, než mluví ženy. Ne vždycky a ne ovšem, ale jsou tam jisté rozdíly, které vlastně můžou vycházet z toho rozdílného nastavení těch dvou pohlaví. A teď samozřejmě se můžeme přijít o to, jestli to je odraz přirozenosti, nebo je to záležitost výchovy. Do toho se teď nebudu pouštět, ale můžeme teda dojít k extrémním takovým přístupům, které vlastně budou relativizovat tu komunikační funkci jazyka, dojdou vlastně k nějakým subjektivním nebo individuálním nebo osobním koncepcím světa a jazyka. Takže informaci vlastně, jak jsem se pokusil teď naznačit, můžeme vnímat takovým dvojím způsobem, buď jako vlastnost naší skutečnosti, jako něco, co existuje nezávisle na tom pozorovateli, na tom, jestli to popisuju nebo ne, jestli nad tím přemýšlím nebo nepřemýšlím, nebo ten druhý bol, to je vnímání informace jako něčeho, co závisí od komunikace, tedy i od interpretace. To komunikace to není jenom nějaké takové plýtvání slovy a mrhání časem, ale my vlastně komunikujeme právě proto, abychom se dorozuměli, nebo abychom porozuměli světu. A tím pádem ta slova s sebou nesou nějaký význam, který samozřejmě je v kontextu a který se snažíme interpretovat. No, takže možná tolik na úvod tomu, jaké problémy může přinášet už ten samotný pojem informace. Já předpokládám, že my se k tomu pojmu vlastně budeme vyjádřovat neustále na každém tom setkání, takže teď asi není důležité, abych o tom mluvil díl. Co bych chtěl říct jako reakci na předchozí příspěvek je, že já budu vycházet z vlastního přesvědčení, že filozofie není vědou, na rozdíl od Jirky, ale to neznamená, že bych tu filozofii vnímal nějakým způsobem jako něco horšího nebo něco, co stojí někde pod tou vědou, jako jenom nějaké prázdné diskutování nebo blábolení u pátého nebo šestého piva. Já si myslím, že filozofie je velmi důležitou možností nebo velmi důležitým způsobem poznávání skutečnosti a interpretace světa a skrze tu interpretaci světa i pochopení sebe sama. Takže možná bych to řekl jinak, podle mě filozofie vědou není, ale je, a tady Jirkou souhlasím, je jistou metadisciplínou. To je vlastně něco, co můžeme číst z toho obrázku, je něco, co je nad. Ty vědy, to je vlastně to, co je v tom kolečku, když to vezmete jako ten koláč nebo jako tu pizzu, tak můžete vlastně ty jednotlivé dílky vnímat jako jednotlivé speciální disciplíny, fyzika, biologie, chemie, sociologie, psychologie. Když to ta filozofie, ona stojí někde jako kdyby nad a tím pádem má ten kritický odstup. Ono totiž věda nebo speciální vědná disciplína většinou nedokáže reflektovat sebe sama. A ani nemůže, protože řeší nějaké konkrétní problémy, nějaké konkrétní téma toho světa a nemůže se podívat s odstupem na sebe sama a to může právě dělat ta filozofie. Takže já sice tvrdím, že filozofie není věda, ale tvrdím, že filozofie je do jisté míry nevyhnutným předpokladem vědy, protože vytváří ty možnosti pro to, čemu my říkáme vědecké poznávání. Filozofie vlastně může charakterizovat ty dílky, protože ta věda je tady a ona nevidí ten celek. Ona nevidí ten koláč nebo tu pizzu. To vidí jenom ta filozofie. Takže ty hranice těch jednotlivých speciálních disciplín, ty hranice si nedávají ani tak samotní věci, jako ten, kdo ty věce pozoruje.
kdo je nějakým způsobem může kritizovat, kdo je nějakým způsobem může reflektovat. Takže ta filozofie je vlastně důležitá právě proto, že vytváří se předpoklady pro tu vědu, určuje její hranice, její možnosti, její limity a může v podstatě ukazovat na jisté problémy v metodologii vědy. Může ukazovat nebo kritizovat to, jakým způsobem ta věda poznává. Jirka vlastně tady před chvilkou mluvil o tom pozitivistickém přístupu, který vychází z empirie, nebo kdybychom to řekli možná jinak, tak metodologicky vychází z verifikace, to znamená potvrzení. My, když máme nějaký poznatek vědecký, tak ho vlastně potvrzujeme tou skutečností. To je to, z čeho vycházeli pozitivisti. Ale jsou i jiné přístupy a jsou i jiné možnosti, jak tu vědu vnímat. A to tady nebylo, tak já to zmíním možná pro takové doplnění. Pak tady může být i popperovská linie, která se vlastně vymezovala kriticky vůči pozitivismu a vědu vnímala trochu jinak. Ona totiž vědu nevnímala jako něco, co se potvrzuje, co se verifikuje ve srovnání s tou naší skutečností, ale Popper jako představitel, teď řeknu takové cizí slovní spojení, hypotetického deduktivismu, což je zajímavý, protože je to vědecký přístup, který ale vychází z Aristotela, vychází vlastně z dedukce, to znamená z nějakého logického postupu. My nevycházíme z toho empirického a nesměřujeme k empirickému, jak většinou vědy dělají, ale my vycházíme nejdřív z nějaké teorie. My vycházíme z nějaké hypotetické situace. Co se stane, pokud jisté předpoklady budeme vnímat jako platné? Jaký bude výsledek? Jo, to je klasický aristotelovský sylogismus. Pokud platí předpoklady, tak za použití nějaké logické metody, nějakého logického postupu, musíme dojít k nějakému platnému tvrzení. No a Popper se vlastně díval na tu vědu a říkal si, my nemůžeme verifikovat všechny poznatky, protože to je nekonečná práce a my můžeme potvrdit stokrát nějakou vědeckou teorii a stačí jeden případ a spadne to celý. To je ten klasický jeho příklad s labutěma, když formulujeme, dejme tomu v zoologii, tvrzení, že všechny labutě jsou bílé, protože máme zkušenosti jenom s těma bílýma labutěma a verifikujeme tohle tvrzení, to v skutečnosti, tak stačí, že se objeví jedna černá labuť. A může to být výsledek nějaké genetické mutace, to je jedno. Že se objeví a celá tahle jako teorie o bílých labutích nám padá. Takže Popper vlastně přichází s něčím jiným a říká, vědecká disciplína nebo věda není charakterizovaná tou schopností verifikovat vlastní poznatky, ale právě tou schopností ty poznatky falzifikovat. To znamená, že na to obráceně. My se nesnažíme potvrzovat ta tvrzení, tou skutečností, ale snažíme se je vyvracet. Snažíme jako kdyby se hledat opak. To znamená, my přesně nevíme, co věda je. Je to nějaké hledání, možná Jirka by řekl, pravdy. To, co je ta pravda. Popper říká, to my ale nikdy jako mít nebudeme, jako vlastnictví, abychom mohli říct, teď máme pravdu. Popper si představoval, a v tomhle byl do jisté míry evolucionista, že se k té pravdě můžeme blížit, že prostě k ní nějakým způsobem směřujeme a ty naše kroky můžou být rychlejší nebo pomalejší, dokonce děláme i kroky zpět a někdy to je velmi důležité, abychom mohli jít dál, musíme udělat krok zpět. Takže my tu pravdu nikdy nevlastníme, ale můžeme se k ní blížit právě tím, že eliminujeme ty chybné teorie. A chybné teorie jsou ty, které o sobě tvrdí, že mají pravdu, respektive, že tu pravdu umí verifikovat. Protože Popper říká, z toho už se nestává věda, z toho se stává dogma. Je to ideologie, je to nějaký soubor poznatků, které se prezentují jako platné. A je zajímavé, že ve své době Popper poukázal na tři takové možnosti, nebo taková témata, té současné vědy toho začátku 20. století, které nepovažoval za vědu, a to byl právě evolucionismus toho darwinovského typu, nebo darwinismus, který podle Poppera není a nemůže být vědou, protože není principiálně vyvratitelný. Pak poukazoval na psychoanalýzu, která taky nemůže být vědou, protože když ji vyvrátíte, nebo se pokusíte vyvrátit, tak ten Freudovec vám řekne, že ta vaše snaha je jenom projevem nějaké neurózy, což
podstatě potvrzuje tu jeho teorii, takže nevyvratitelná. A podobně třetím takovým myšlenkovým příběhem je marxismus, který podle Popela taky nemůže být vědou, protože jakmile začnete kritizovat marxistické východiska, tak se označení za třídního nepřítele, to znamená zase jste součástí té teorie. Takže to bylo pro doplnění ještě jako kdyby jiný pohled na tu vědu. A teď je otázkou, jestli Popper byl víc vědec nebo filozof. Já si myslím, že byl víc filozof a proto si myslím, že ta filozofie sice vědou není, ale je pro tu vědu velmi důležitá. Protože ji vlastně ukazuje, jakým způsobem ta věda může fungovat, jakým způsobem ji můžeme klást otázky, abychom dostávali nějaké smysluplné odpovědi. Dalším důvodem, proč si myslím, že filozofie není vědou, je ten důvod, že jak to vychází z té západní tradice, dá se říct až řecké, tak věda si zakládá na tom, že je hodnotově neutrální. To znamená, to, co zkoumá, k tomu individuálně nezajímá nějaký hodnotový postoj. To znamená, když se řekne, že dneska ráno vyjde slunce, já nevím, 7:30, tak ten vědec tomu nedodává, to je dobře, nebo to je hezké. To jsou prostě hodnotové soudy, které do vědy nepatří. Nebo když biolog zkoumá, nevím, rakovinové bujení a testuje to na myších, které vlastně umírají, tak on si neklade otázku, jestli to je dobře nebo špatně, že ty myši umírají, protože on dělá vědu. Jo, je důležité prostě těma stopkama měřit, jak rychle ten pokusný objekt, ta myš, zemře. Takže tohle, já jsem to samozřejmě vyhrotil teď trošku, aby to bylo dramatický, ale tohle je právě to, co ta věda jako tím, že nemá ten odstup do jisté míry, jako nedělá, nebo nedělá to primárně jako svůj základní funkci. Samozřejmě dneska už víme, že takhle vědu nejde dělat. Jo? Jsme v situaci, kdy ta věda představuje velké riziko pro vývoj naší společnosti a pro naši vlastní existenci. A to 20. století je, myslím, ilustrativní. Takže my musíme vnímat vědu i z těch pozic etiky nebo hodnot. Takže filozofie má zase tu výhodu, že se dokáže na ten svět dívat tím prizmatem etiky, hodnot, toho, co je důležité. Nejenom toho, co je, ale i toho, co by asi mělo být, abychom tady byli my, nebo abychom byli nějakým způsobem možná spokojení, nebo šťastní, nebo abychom byli schopni dát svému životu nějaký smysl. Takže i proto si myslím, že filozofie není vědou, protože skrze ten kritický odstup vlastně může ty výsledky vědy reflektovat z pozice etiky, z pozice nějakých hodnot. No a pokud bychom mluvil o vědě, možná zase velmi stručně a krátce bych řekl, že kromě toho, že to je nějaké systematické poznávání skutečnosti v rámci nějaké konkrétní vědecké metody, tak věda má ve srovnání s filozofií tu odlišnost, že výsledky jejího snažení nebo výsledky její aktivity není jenom vysvětlení nebo sáda různých vysvětlení toho, co se děje v našem světě, ale je to i jistá schopnost predikce, jistá schopnost předpovědi. Když jak Jirka říkal, platí ve světě nějaké zákony nebo nějaká pravidla, tak když ta pravidla poznáme, tak jsme schopni nějakým způsobem na základě jistých podmínek říct, co se stane. Jo, můžu vypočítat na půl roku dopředu, v jaký čas bude tady vycházet slunce a v jaký čas bude zapadat. Samozřejmě je tam jistá tolerance, ale dejme tomu pro tu běžnou praxi to může být dostačující, pokud nejsme astronauti a nepotřebujeme nějaké přesnější vymezení. Takže ta věda, pokud bychom vycházeli do té přírodní vědy, má možnost nějakých predikcí. U těch sociálních věd je to samozřejmě problematické, protože tím tématem není příroda, kde ty cykly jsou častokrát periodické, ale člověk, kde ten systém je natolik složitý a těch různých okolností a podmínek je tolik, že ta schopnost vlastně té předpovědi je velmi problematická, někdy mizivá nebo žádná. Takže to je možná i kritika toho rozlišení mezi přírodní a sociální vědy, že ty sociální vědy neumí dělat tak dobré predikce jako ty vědy přírodní.
Pak je otázka, jsou to teda věry, když jako neumí předpovědět, jak se člověk bude chovat v téhle chvíli následující. Nebo jestli z toho zárodku vyroste zdravý organismus, nebo ne. Jo, to biologie není schopná udělat. Ona pracuje, jak říkal Jirka, s jistou pravděpodobností, s jistým modelem, který vlastně tu realitu do jisté míry simuluje, ale neumí ji popsat se vším všudy. Takže to by bylo pár těch vztahů mezi filozofií a vědou. A já jsem ještě měl připraveno, ale nevím, jak jsem na tom s časem. Abych zase, tak to nestihnu. Chtěl jsem vám vlastně, tohle, co jsem říkal, to nebylo vůbec připravené, to mě jenom napadlo v souvislosti s tím mým předchozím kolegou a příspěvkem. Já jsem měl připravené totiž, že dneska budu tady povídat o těch předpokladech filozofie, které souvisí s mýtem. To znamená s něčím, co tu filozofii předcházelo. My totiž máme dneska pocit, že mýty to je nějaký soubor představ nebo nějakých interpretací skutečnosti, které už jsme dávno opustili a které už pro nás neplatí a jsou to nějaké báchorky a je to součástí pohádek nebo Nuby řekl, že v rámci kolektivního nevědomí součástí i nás samotných, ale nepřikládáme v běžném životě tomu nějakou velkou váhu, ale mýty pro ty naše předky, a dá se říct pro ty naše předky od paleolitu až do zhruba 6. století před naším letopočtem, kdy ty mýty přestávají plnit tu hodnotu orientace ve světě a objevuje se filozofické tázání nebo filozofická reflexe, tak ty mýty se ze začátku vlastně do té filozofie hodně promítly, ale jsou tam velmi výrazné rozdíly. Mýtus je totiž, když to jako zjednoduším, jistý typ vyprávění, který vám dá odpověď ještě dřív, než položíte otázku. Vy ten mýtus dostanete před sebe jako jistou odpověď, která vlastně formuje ten váš život už dál. Už není potřeba se ptát. Navíc jako když jste v tom období toho mýtu, v té mýtické společnosti, ty otázky se ani nepřipouští. To zpochybnění a kritika je zapovězeno. Jako lidé v rámci nějaké mytologie vycházeli z jisté komunikace ze skutečností, častokrát prostřednictvím božstev. Ono, mytologie a náboženství jsou ve velmi úzkém sepětí první mytologie vlastně byly provázeny rituály, náboženskými obřady a to je součástí vlastně té tradice, když si vezmete od paleolitu po neolit, to je zhruba 100 000 let. To je ta nejdelší doba, která filogeneticky toho člověka ovlivňovala. A my dneska máme pocit, že skrze tu vědu a racionalitu a filozofii jsme se od toho všeho odprostili. Ale ono to tak není, protože ten mýtus byl způsob jisté adaptace na přežití v nějakém, řeknu to, přírodním prostředí nejdelší dobu. Takže toho člověka formoval nejdýl. Kdybych měl jenom bezkrátce říct výhodu toho mýtu ve srovnání s tím naším filozofickým nebo vědeckým poznáváním, tak ta výhoda byla právě v tom, že sice nebylo to poznání teoretické, nebylo to poznání kritické, ale bylo to poznání, které vysvětlovalo skutečnost, ale zůstaly tam ty hodnoty a ty emoce. Což my dneska už jako s tím máme problém. Že v tom našem poznání ty hodnoty a emoce nejsou. Já většinou, ti, co u mě absolvovali předmět, nebo chodili na přednášky přírodu a kulturu, přírody a kultury, tak ten příklad asi znají, já ho zopakuju, protože je to příklad, který dobře ilustruje ten rozdíl mezi západním světem, tím světem racionálním, filozofickým a vědeckým a tím světem mytologickým. A to je příklad aztéckých indiánů, kteří když pěstovali kukuřici a měli nějakou sadu mýtu, nějakou mytologii, tak vlastně tu skutečnost vnímali celkově na principu nějaké analogie, antropomorfně, takže jako země byla nějakou bohyní, nějakou matkou, měsíc byl jejím bratrem, prostě byla to nějaká představa velmi metaforická, obrazná, intuitivní, ale nesla v sobě hodnoty a ty hodnoty byly důležité, protože když ten indián sadil tu kukuřici a zahrabával ty zrníčka písku, teda zrníčka kukuřice do písku nebo do té země, tak vždycky na to místo, kde tu kukuřici, kde to zrníčko zasadil, položil malou rybičku.
Protože to bral jako jistou formu rituálu, jako jistou komunikaci hodnotovou, duchovní, která zprostředkovává vztah člověka k té zemi. On to vnímal jako dar tomu božstvu, na to, aby ta kukuřice z té země vyšla, musím udělat rituál, musím dát jako kdyby oběť tomu božstvu, a to byla ta rybička. Ta naše interpretace dnešní je velmi triviální, protože my to dneska budeme interpretovat způsobem, no samozřejmě, dali tam ty rybičky se rozložily, obsahují hodně fosforu, dusíku a dalších chemických prvků, takže to zrníčko kukuřice pohnojili, kukuřice vyrostla zdravější, sladší, větší. No, to je to západní vědecké vysvětlení toho, co se stalo. A tohle, když řeknete těm Indiánům, tak oni ne, že tomu nebudou rozumět. Oni tohle vysvětlení budou považovat za absurdní. Protože jejich zkušenost je taková, že pokud proběhne rituál dáru, tak ta kukuřice vyjde zdravá, sladká. Je nezajímají chemické prvky a proces rozkladu organické hmoty. Je zajímá to, že tenhle vztah jim zprostředkovává tu možná neempirickou zkušenost s tím božstvem. A zajímavé to je právě proto, že ta jejich strategie přežití, to přežití v tom mýtu, ten rituál, vlastně vytváří jakousi bariéru, která zabraňuje tomu, aby ty Indiáni si tu zemi zničili. Oni si nezničí, protože k ní mají ten vztah a ty hodnoty a ty emoce a je tam jako kdyby étos k té zemi, protože mýtus vždycky sebou přináší i nějakou povinnost starat se o to, co jsem dostal já darem. A já jsem dostal darem to, že tady můžu být, že můžu s váma sdílet tuhle skutečnost. Jo, to je přístup těch lidí v tom mýtu, takže ta povinnost, která vychází z té etické situace, vlastně je užitečnou a velmi důležitou bariérou vůči tomu, aby jsme tu zemi nějakým způsobem nezničili. My umíme vědecké vysvětlení, ale chybí nám už tam ta emoce. No, analogicky možná poslední příklad, který uvedu, když Indiáni vnímali měsíc jako živou bytost a každý měsíc, jak byl úplně, tak měli nějaký rituál, nějakou slavnost, kde se tančilo, bubnovalo, dobře se jedlo, pilo, bavili se v podstatě, ale byla to jakási symbolika a jakási forma komunikace s tím neempirickým, s tím transcendentním, která byla důležitá nejenom z psychologických důvodů, že odpourávala stres z toho těžkého života a strach, já nevím, ze smrti nebo ze zemřelých předků, ale zároveň vytvářela jistou socializační funkci pro tu skupinu, která byla důležitá. A oni ten měsíc skutečně vnímali jako živou bytost a tím, že ten rituál udělali, tak věděli, že měsíc příští měsíc nebo za těch 21 dnů zase bude v úplňku. Že to bude fungovat. A funguje to. Takže jim jako kdyby ten mýtus potvrzovala ta skutečnost, i když nedělali věru. A dneska, když my víme, že měsíc je kusem prostě nějaké horniny, pravděpodobně zbytek země po nějakém nárazu, po nějakém impaktu asteroidu většího, a že je to prostě jenom kus kamene a prachu, a že dokonce ta věda západního typu člověku umožnila doletět tam a procházet se po tom měsíci, tak když to dneska řeknete těm Indiánům, tak taky se vám vysmějou. A jako je to adekvátní nebo legitimní reakce, protože my jsme sice po tom měsíci mohli, nebo měli možnost chodit, měli tu zkušenost, že to není žádná živá bytost, že to je kus neživé hmoty, jenže my ten vztah k tomu měsíci máme jiný, vědecký, nehodnotný, nebo nehodnotový, neemocionální. A pro nich bylo důležité i ty neživé objekty vnímat jako živé, protože byla to jistá možnost nebo jistá strategie toho, jak v té skutečnosti přežít. Takže ten vědec samozřejmě může poznávat tu realitu v uvozovkách objektivněji, může ji častokrát předvídat nebo předpokládat, ale otázka je, kde se nám ztrácí ty hodnoty? Kde je ten étos v té vědě? Samozřejmě můžete argumentovat tím, že vědec prožívá ty emoce a má ty hodnoty, když je zanícený a bádá, a to je to jeho subjektivní štěstí. No jo, to předpokládám, že asi častokrát takhle je a stává se to, není to asi výjimečná situace, ale výhoda toho mýtu byla, že to sdělení, ty hodnoty, ty prožitky byly kolektivní. Co je dneska kolektivem vědy? Nějaká instituce,
prožívají tam ty emoce společně nad tím, nad čím bádají, nebo je to ryze individuální záležitost. Takže to jsou otázky, které vlastně vychází z toho. Já jsem tady původně chtěl kreslit obrázek, kde by se propojilo to mytologické vnímání s náboženstvím. Jsou takové tři dimenze náboženství, to je zkušenost, praxe a víra. V různém pořadí ono se to jako propojuje vzájemně. A na tom obrázku se dá ukázat, jak jsme od toho neolitu udělali tu cestu až k té západní civilizaci, až k té filozofii a vědě, a jak se ta naše optika otočila v podstatě o 180 stupňů. A ta naše vysvětlení dneska sice jsou pro nás asi intelektuálně zajímavá a těší nás to, baví nás to, když nad tím přemýšlíme a zkoumáme to, ale otázka je, jestli nám ty odpovědi, které z té přírody získáváme tím vědeckým poznáním nebo filozofickým poznáním, jestli nám skutečně přináší vnímání té radosti, štěstí, smyslu a tak dále, jak to měli naši předci. Ještě jsem chtěl říct jednu věc, ale momentálně jsem zapomněl jakou. Bylo to asi něco velmi důležitého. Jinak, pokud vás zaujalo to, co jsem říkal teď, tak já jsem čerpal převážně z téhle knížky Uvnitř neolitické mysli. Já asi jednu kapitolu nějakým způsobem naskenuju a budete mít k dispozici, když o tom mluvím, abyste měli trošku možná i něco ke čtení. Tak možná to nebylo tak systematické tohle povídání jako u mého předchozího kolegy, ale snažil jsem se možná trošku z jiného pohledu charakterizovat ten vztah filozofie a vědy a možná toho mýtu, i když jsem se toho dotknul jen velmi zkratkovitě. Tak zatím asi tolik, zatím to asi ukončím a asi se otevírá možnost a prostor pro diskuze. Tak možná, Jirko, bude lepší, když si stoupneme, aby, když by byly dotazy, abychom neseděli zády. Takže teď máte možnost vy ze svojí diskuzní, pokud to nevyužijete, tak se dostanu ke slovu, já bych vás nepustím, takže... Ještě jestli mi chce pan doktor Studola reagovat? No možná jo. Já myslím, že jako ten váš pohled na tu filozofii je velmi podobný. Určuje určitý rámec pro tu vědu a jenom ty říká, že to, na to, že to sama o sobě není věda. Já, jak jsem říkal i v té přednášce, tak si myslím, že tohle, jo, v podstatě se na to dívám podobně, akorát ty říkáš, že to spíš metadisciplína, ale pro tu vědu je důležitá. Já si myslím, že právě to by potom znamenalo právě jakousi jako, vlastně ona věda sama o sobě uznává jenom poznání, které je vědecké. A když my vlastně řekneme, ano, to je důležitá disciplína, ale věda to není, tak věda k tomu bude mít jako despekt. Jo? A proto já raději pracuji s tím pojetím širším, jako vědeckým, a říkám, ano, toto je taky věda, a toto je věda, která je ještě tady jakoby nad vámi a vy vlastně tedy zcela legitimně z ní můžete čerpat, protože je to taky vědecké poznání. Tak to jenom tady k tomu. A samozřejmě jde o to, jak tu vědu definujeme. Jo, jestli teda definujeme na základě té verifikace nebo falzifikace, tak tam ta filozofie asi taky vypadne, jo, v té verifikaci taky vypadne, falzifikaci taky, protože i ten popr vlastně je vlastně sám pro sebe nefalzifikovatelný, jo, takže taky to není. Ale když to rozšíříme třeba na to, jako je to prostě disciplína, která umí přinášet jisté poznání, jak se to definuje klasicky, tak potom se nám tam vejde. No. Ale záleží na tom, jak kdo chce tu vědu definovat. Já tomu rozumím tak, jestli bych to říkal nějak špatně, tak mě opravíš, že ty tu filozofii jako vědu vnímáš v podstatě ze strategických důvodů. Aby byla ta filozofie rovnocenným konkurentem pro vědecké poznání, já bych možná byl v tomhle trošku odvážnější nebo namyšlenější.
A řekl bych, že filozofie pro mě je jistou teorií vyššího řádu. Že ne, že to je jako rovnocenný s vědou, že ona je dokonce výš než ta věda. Jo, tak to já si myslím jako taky, že je to v podstatě jako královna věd, nebo něco v tom smyslu. Protože skutečně zabývá se celkem a může přinášet poznatky, které platí pro celek, čili i pro ty jednotlivé výseče, kterým se zabývá ta věda speciální. No, jenom k tomu Popperovi možná, že by to bylo pro někoho zajímavé, v čem spočívá problém verifikace. Jo? To je v podstatě neplatný syllogismus. Tohle neplatí, jo? Protože tady je podmínka, pokud platí teorie, pak nastává tento jev. Nastal tento jev, platí teorie, jo? A toto je implikace. A to takhle nejde, jo? To, ona vlastně potvrzení toho konsekventu neznamená potvrzení antecedentu, jo? Zatímco Popper udělal toto. Vlastně to tam můžu nechat, proč bych to mazal. Neplatí a no, a to je platný syllogismus, protože pokud tedy předpokládáme, že nastane nějaký jev, když nastanou určité podmínky, tak když ty podmínky nenastanou, tak je vyvrácena teorie. No, takže vědec se zabývá v podstatě jakoby potvrzováním té teorie, jo, pokud mu to prostě platí, tak to provádí, dokud nenastane tady ta situace, že dostane výsledek, který tu teorii vlastně falsifikuje. Já bych to možná jenom trošku ještě uvedl na konkrétním příkladu, to, co jsi nakreslil, protože nepředpokládám, že tady všichni jsou úplně zběhlí v logice. To, co nakreslil jako první Jirka, to je vlastně případ takzvané abdukce, což je vlastně neplatný logický krok. Ono jako platí, že pokud platí A, pak platí B, A platí B, ano, takhle to platí, ano. Ale nemůžeme to otočit. A uberu to například, aby to bylo jasnější. Když máte teorii toho, že když prší, tak bývá venku mokro. To znamená, pokud vezmeme tu teorii, když prší je mokro, za pravdivou a máme mokro, tak o to odvozujeme, že ta teorie je platná. Takže problém je v tom, že my můžeme mít mokro i z úplně jiných důvodů, než když je prší. Může projít kropící auto, no, dejme tomu po silnici. Nebo může nasněžit a sníh rychle roztaje. Nemusí pršet, může sněžit. Takže to ten Popper dělá to, že když máme tu teorii, když prší, je mokro. Není mokro. A z toho vyplývá, že neprší. Tohle platí. Když není mokro, neprší. Ani nesněží, ani nejde kropící auto. Takže podle Poppera je tohle tím jediným logickým zdůvodněním pro vědu. Je právě ten, když jsem říkal hypotetický deduktivismus, to je vlastně ono. Tomu se tady tenhle syllogismus se nazývá modus tollens, myslím, platný syllogismus. To ještě k tomu, ještě jsem něco měl, ještě nevím, ale už jsem to asi zapomněl, tak asi už můžu se zapomněnout už jednu druhou připomínku. Tady bylo řečeno, že jako kdyby filozofie mohla být nějaká metadisciplína a že to dokonce můžeme spojovat s Gödelovými větami. A tady je dobré říct, co vlastně ta Gödelova věta říká. Gödel říká, že když máme nějaký systém, o kterém prohlásíme, že je úplný a máme tam nějaké výroky, tak se vždycky najde nějaký výrok, který v tom systému nemůžeme ani vyvrátit, ani potvrdit. A že může existovat systém, který je vyšší, který nám tohle tak umožní. Jenže problém je v tom, že pokud by tohle to byly vědy, tohle to byla filozofie, tak ani ta filozofie, že není úplně, nebo je zase
úplný axiomatický systém, to znamená, že tam opět existují tvrzení, která nelze ani dokázat, ani vrátit. No a pak pak tam dochází k nekonečnému regresu. Takže vlastně tímto by se filozofie, bychom ji chápali takhle jednoduše, v podstatě jako diskvalifikovala, nebo byla to prostě jenom jako další složkou vědění. Je otázka, co je nad ní. Zajímavé je si všimnout to, že třeba křesťanská tradice středověku a scholastiky tohle to částečně přijala a říkala, no tady jsou nějaké ty vědy, pak máme tu filozofii, to je takový užitečný nástroj, a říkalo se, že filozofie je služka teologie. Že jsme si postavili teologii, teologie nám umožňují díky existenci nějakého nekonečného soucna vyhnout se tomu nekonečnému regresu, respektive nám ten nekonečný regres tak úplně nevadí. A filozofie se v podstatě stala jen jakýmsi instrumentem pro některé, jak vlastně s těmi svými vědami zacházet. No, já jenom jako teď úplně přesně nevím, jak to, ale jestli to prostě není možné, ta filozofie se nezbavuje tady toho problému ve chvíli, kdy vlastně přijímá jakoby ne zcela základní a zcela jednoduchý a maximálně abstraktní pojem, který vlastně nejde definovat. A má ho tam, jo, takže už tady není nad ním žádný systém, který by ho definoval, ale už je tam toto pojem toho jsoucna, pojem jsoucna, jo, maximálně abstraktní, kde je prostě všecko, co je, ale ne všecko, co je aktuálně, ale je to, co může být potenciálně. Jsoucno nestvořené Bůh je tam. Je tam jsoucno stvořené, čili jednotlivé věci, které tady máme. A pod to se dá všechno zařadit. A nevím, jestli by tohle nebylo nějakou cestou, samozřejmě muselo by se to matematicky dokázat, který by tady tenhle regres potom tady zastavil. Já si myslím, že to jako nezachrání, protože v jednom z článku ukazuje, že i když bychom zavedli toto systému axiom, kterému řekneme, do toho axiomu spadá všechno, co my tady jako nejsme schopni dokázat, tak stejně jakkoliv definujeme ten axiom, tak samotná existence toho axiomu implikuje, že tam opět budou výroky nějakého typu, které nejsme schopni do tohoto strčit. Takže buď bychom se dostali do nekonečného regresu, že budeme jako pořád vylepšovat ten svůj axiom, a tím vlastně pořád generujeme další a další problémy, anebo se prostě dostaneme tady do toho vertikálního regresu. Já si myslím, že tady nemusí být jako nutně špatně, že na tom filozofii ještě něco bude, ale to něco, na co musíme jako pamatovat. Ne, já úplně jako nevím, jakým způsobem ta teologie má nějakou výjimku, protože ona v podstatě také jako vysoucná axiomy tvrzení. No já si myslím, že tady se právě hezky ukazuje to, že to naše pojmové vědění nebo schopnost řešit problémy prostřednictvím nějakých abstraktních pojmů nebo formálních jazyků, matematiky či logiky, jako častokrát vede z hlediska těch výsledků k velmi paradoxním situacím, které jako můžou představit jisté zmatení nebo jistou nerozhodnutelnost té situace. A je zajímavé, že když filozofové nebo archeologové nebo evoluční psychologové se zabývají těmihle problémy, tak říkají někdy s větší, někdy s menší mírou nadsázky to, že vlastně problémy člověka, které přináší nejen věda, ale i filozofie, dokonce samotné myšlení, vlastně vyvstávají tehdy, když člověk jako kdyby začíná ten svět nějakým způsobem dělit. Ta první je, já teď řeknu zase takové ještě cizí slovní spojení možná, ta první ontologická diference, s kterou pak později pracuje Heidegger, vlastně vzniká už kdesi v tom paleolitu. A to je to rozdělení na svět, který je tady, to je ten empirický svět, a na ten svět, který je někde jinde, který není aktuálně nebo vůbec faktuálně smyslově vnímatelný. A samozřejmě může to být svět těch duchů, předků, božstev, nebo nějakých nadpřirozených entit, může to být svět nějakých pojmů. A vznik filozofie v té západní tradici, té řecké filozofie, je právě schopnost
nebo jistá snaha vyrovnat se s touhle situací. A ten svět těch duchů, neboli pojmů, to znamená nějakých abstraktních entit, ovládnout skrze nějaká racionální pravidla, dejme tomu logiky. To znamená, už v tom mýtu se objevují, jako v tom mýtu se ty problémy neřeší takhle, skrze nějakou logiku, nějakou kritickou analýzu, ale skrze ten rituál, jak si udobřit předky, jak si udobřit bohy. Jo, musíme udělat krvavou oběť, vervat někomu srdce. A fungovalo to, nebo alespoň byli přesvědčeni o tom, že to funguje, prostě stačilo to. Jež to my dneska děláme, dá se říct, z etického hlediska možná méně problematickou činnost, nemusíme dělat krvavé oběti, děláme jako kdyby oběti těch, obětujeme nějaký pojem, nějaké slovo řekneme, tohle je nerozhodnutelné, nebo řekneme, tohle neplatí, nebo tohle je blábol, tohle je blbost. Ale problém je v tom, že my tu skutečnost možná nejsme schopni adekvátně, ale teď nechávám na vás, co si pod tím slovem adekvátní představíte, ať je to cokoliv, možná nejsme tu skutečnost schopni adekvátně poznávat skrze to pojmové poznávání. Právě proto, že vždycky může končit v tomhle jako procesu, no, toho nekonečného regresu. Takže to je otázka, kde vznikl ten problém. A s tím vlastně souvisí celá sada dalších problémů, například lidské štěstí nebo smysl lidského života. Je v čem? V tom našem životu tady, nebo v tom životu, který možná bude po smrti, nebo který nás čeká po smrti. Nebo je něco, jo, jako to rozdělení mezi tenhle svět a svět jiný, to není jenom záležitost náboženství a víry. To je i záležitost filozofie a já si myslím, že i záležitost filozofie informace. Protože to je o tom, čemu jako dáme větší platnost. Jestli té empirické zkušenosti, která v sobě může mít ty hodnoty, tu etiku, nebo nějaké abstrakci, nějakému systému tvrzení, které můžeme logicky odvodit, ale který je, dá se říct, teď to zase řeknu, možná provokativně v uvozovkách nelidský. Protože je abstraktní, pojmový, jako kdyby čistý. Možná tam by se potěšil, jo? To je ten čistý rozum. Takže možná ten náš největší problém je právě v tom, že my se snažíme tu realitu uchopit pojmově. A já jsem si teď vzpomněl, ještě se omlouvám, udělám takový krok zase zpátky. Já jsem si vzpomněl, co jsem chtěl říct těm jinam. Kromě těch predikcí, teď jsem to zase zapomněl. To je z toho natěšení velkého. Chtěl jsem uvést ještě jednu specifikaci věd. Co vědy můžou a co nemůžou, no nic, zase by to vypadlo, takže berte to jako vtipný pokus o navázání. V té filozofii je to potom také přítomno, že tady ten svět smyslově vnímatelný a ten nad, vlastně nad ním, že u Platona třeba je to velice silné a jak říkal, Whitehead, že vlastně filozofie jsou poznámky Platonovi, tak možná jako také platí, no a vlastně on to byl Platon asi jakoby první nebo hlavní, jako jeden z prvních představitelů, který se snažil teda uchopovat svět pojmově, tedy dokonce ty jeho pojmy vlastně existují zcela reálně a samostatně nezávisle na tom světě, v té říši ideí. A ty věci jsou jenom jakýmsi jejich obrazem, participují na nich. No? A to je vlastně taky problém filozofie informace, tedy kde jsou informace, nebo jak existují informace. Existuje nějaký svět, kde jsou jen informace, tohle jsou nějaké věci, které už mají ty informace po sebe vtělené, nebo jsou ty informace ve věcech samotných, nebo jsou jenom naši mysli. O problematika univerzální a tady to, takže tady ten svět, jo, svět ideí a svět těch hmotných věcí je velmi vlastně pro ten náš předmět důležitý a je to taky velké téma k zamýšlení, že potom zřejmě to budeme dělat v ontologii, když se budeme zabývat tím.
Tak já jsem si vzpomněl po druhé na to, co jsem chtěl říct, tak to musím říct rychle, abych na to zase nezapomněl. To vědecké poznání, ale zároveň to poznání filozofické, abstraktní, pojmové, má jednu vlastnost a můžete to brát jako výhodu nebo jako nevýhodu. To nechávám na vás. A to je ta vlastnost nebo schopnost exploatace. Ono to vědecké poznání, ono to není jenom o tom, že máme radost z toho, že poznáváme, jaký svět je. Jako tohle, možná pro tu antiku, kde skutečně ty vědy ještě nebyly odděleny od té filozofie, takže tenhle obrázek víceméně neplatil a bylo to všechno v jednom kolečku, tak tam to ještě jako ta sebereflexe té filozofie nebo těch věd nebyla proveditelná. Ale už vlastně od začátku, nebo ke konci středověku a začátkem novověku se vlastně ukazuje velmi silná linie toho západního myšlení v tom, že ta věda nepoznává proto, že jsme zvědaví, jak to funguje. Ale že jedním z důsledků toho vědeckého poznávání je, že tu přírodu, že ten svět můžeme využít ve svůj prospěch. Že ji můžeme právě tím, že umíme ty predikce, že ji umíme nějak ovládat. Takže to vědecké poznávání, ono není jenom takové jako nevinné, že my zkoumáme ten svět, abychom hledali nějaký smysl. My ten svět zkoumáme a vytváříme na základě toho vědeckého poznání to, co je kolem nás. No, vytváříme tu informační techniku nebo informační technologii. Vytváříme kosmické družice nebo já nevím, instituce sociální, no, domoví důchodců, nemocnice a tak dále. Takže ta věda, to vědecké poznání, skrze tu exploataci toho světa vlastně v sobě má i ten mocenský aspekt, i to ovládání toho světa a vlastně i tu politiku. A to jsou zase témata pro tu informační vědu, protože to poznání, které zpočátku vypadá jenom jako intelektuální záležitost, se stává vlastně velmi praktickým projevem nějaké lidské aktivity a tohle se do velké míry vlastně týká i filozofie. Filozofie není jako kdyby politicky neutrální, protože pokud vědy ovládají tenhle svět nebo napomáhají ovládnutí těch přírodních sil, tak je pak otázkou, jestli filozofie nebo logika nebo matematika není jenom jistou možností ovládání vlastního myšlení. To znamená něco jako sebedisciplína skrze pojmy. To už jsme samozřejmě v takové té poloze velmi individuální, subjektivní, protože můžete položit v podstatě legitimní otázku, k čemu je dobrá filozofie. Jedna z možných odpovědí je, že k tomu, že si uděláte v hlavě pořádek. Protože když jsem říkal, že jsou rozdíly mezi filozofií a mýtem, tak ten mýtus, já jsem mluvil o těch pozitivních charakteristikách toho mýtu, ale ty mýty jsou tady dodnes a jsou součástí vědy, jsou součástí běžného života a žel bohu častokrát sebou nesou negativní projevy ve formě takzvaných falešných mýtů a to můžou být různé typy ideologií. No, to může být nacistická ideologie, komunistická ideologie, jako jistý mýtus, jako jistá odpověď daná předem, bez toho, abyste se kriticky zeptali, jestli to platí nebo ne. No, tak už dostanete recept, jak prožít šťastný život. To je ten falešný mýtus. A filozofie může být právě jako kdyby takovou tou vakcinou pro tu pojmovou imunitu, nebo pro nějakou korekci toho, abyste vlastně těm falešným mýtům neuvěřili nebo nepropadli. Tak, jak je dobré kritické myšlení, já říkám někdy studentům, když učím popavě informační vědu, že ta informační věda vlastně by měla vycházet z nějakého kritického myšlení, takže oni, když se ptají, k čemu nám to bude, tak říkám někdy jako s nadsázkou, je to dobrý proto, aby vám v důchodu někdo neprodal hrnce za 40 tisíc. Abyste mu na to neskočili, protože umíte kriticky reagovat na nějakou konkrétní situaci. A to si myslím, že i v té informační společnosti ne, že je velmi důležitý, možná je důležitější než kdykoliv předtím. Protože se na nás hrne ze všech stran spousta všelijakých možných informací. A teď jako najít kriticky něco, co není tím mýtem. Čas vypršel, už jsme trochu přetáhli, takže se nám tímto omlouváme a zveme vás příští týden téma filozofie, vědy, ve vztahu k informacím. Takže zase ještě řešit podobnou problematiku, ale trošku jiným způsobem.
Jsou nějaké ještě dodatečné otázky? Tak já bych si ještě měl zeptat, kdy jsme hodně zmítek, nebo když jste, nebo... Třeba o těch falešných mýtech, tak to prostě třeba ta Barthova mytologie, která teď jako zpřednosti, je teda jenom jako kompilace nějakých falešných mýtů, které si tady působují v té společnosti. Roman Barthes, když psal, nevím, v kterém roce, přesně koncem 60. let nebo v polovině 60. let, knížku Mytologie, tak on to trošku, on to psal jako, nevím, v kterých novinách to vycházelo na pokračování, on to trošku vnímal jako takovou ironickou reflexi té soudobé společnosti, ale zároveň i sebe ironie té pozice toho intelektuála v té Francii. Takže ono, ta jeho knížka s tím názvem Mytologie není úplně v tom stejném významu, jak se mluvilo o mytologii já dneska, ale možná jako jistá metafora to zase není špatné označení, protože to ukazuje na jistou stereotypičnost, na jisté stereotypy a nekritičnost nějakých kulturních dominant. A to může být móda, fotografie, kulturisti, a to je jako kdyby ta schopnost nekriticky přijímat něco, co mi někdo dává jako odpověď na něco, na co jsem se ani neptal. No to hodně teda souvisí s informací jako takovou. My vlastně můžeme přemýšlet o tom, jestli tedy jako informace je odpovědí na otázku, na kterou se nikdo neptal, nebo je to teda odpověď, kterou chceme. No, to souvisí právě s definicí informace, jestli tady a s pojmem relevance. Jestli je pro nás informací pouze to, co chceme vědět, tedy nějak se klademe otázku něčemu, někomu a chceme něco vědět a odpověď je pro nás informací, nebo je informace i to, co vlastně nedobrovolně přijímáme a vůbec se po to nestojíme. Jo? To je také potřeba se nad tady tou problematikou zamyslet. Tak. Ještě něco? Zaznělo tady, že mýtus je předchůdce filozofie a vědy. A mě by zajímalo, jestli i v té společnosti mýtů mohla v nějaké formě na určité úrovni existovat věda, uvědomovaná věda. Protože když si třeba vezmeme ty Mája a Aztéky a podíváme se na jejich stavby a pominu, proč je stavěli a beru to, že matematika a geometrie je věda, tak jestli se to nějak vyjadřuje. To je velmi, velmi dobrá otázka a já si myslím, že si můžeme nechat na příští setkání, když se budeme mluvit o filozofii vědy, protože já možná jenom naznačím tu odpověď, nebudu ji teď vykládat, protože já bych musel být velmi stručný a je to škoda, abych byl stručný, když příště možná o tom budu moci mluvit víc. Ono totiž předtím, než existovala věda, existovala už nějaká technika, nějaká technologie, která vycházela z toho běžného poznání. Takže můžeme říct, že technika a technologie je do jisté míry starší než ta instituce vědy, jako jistého systému poznání. A pak je tady ještě jeden rozdíl, a k tomu se možná taky dostaneme příště, a to je rozdíl mezi informací vědeckou a informací odbornou. No to není úplně to stejné. Takže na těch starověkých civilizacích se vlastně dá hezky ukázat, jak tam fungovala jistá odbornost, jistá forma odborného poznání, bez toho, aby tam byla instituce vědy, v tom dnešním slova smyslu. Samozřejmě, oni tohle jako neřešili těmi pojmy, jak dnes my, že jo? Oni jako to slovo filozofie, věda, oni proto měli vlastní výrazy, nebo neměli žádné a nebylo to problematické. Jo, ten mýtus většinou neproblematizuje témata, ale problematizuje ten jiný svět. Proto je prostoupen častokrát těmi rituály, magii a tajemném. Takže já děkuju za tuhle otázku, ale já bych doporučoval, nebo jako, nechat si to na příště, protože si to asi víc zapadne pak do toho. Jo, no, já si myslím, že ano, že vlastně může existovat mýtus jako určitá společenská forma, náboženská, vedle toho může existovat věda proto ryze pro prostě praktické účely, aby se něco vytvářelo, tak myslím, že ano. Nebo i ve středověku, kdy vlastně takovým základním obrazem světa bylo křesťanství,
A nevylučovalo, aby existovaly jednotlivé vědy, které se prostě zabývaly světem kolem nás a zkoumaly ho kriticky, vědecky. Takže myslím, že jako tady ty dva diskurzy, jak bych řekl, mohou spolu koexistovat docela dobře. Tak, děkujeme za pozornost. Pokud vydržíte, tak příště s vámi. Děkujeme.